Čus lidi a zdravím u mojeho prvního tutoriálu. Dneska si ukážeme, jak si stáhnout internet Opera, když ostatní internety vás vadí a tak dále. Takže půjdeme na internet. No prostě pokusíme se nějak dostat na internet, na Google. Tady napíšeme Opera internet. Tak. Tady by vám mělo vidět někde. Ještě tady jste nám napsat gesta, že mít zdarma, jo. Zdarma, ne. Zdarma. Bylo to nějak, že spodobné. Bylo to opera.com. Opera.com. Možná by to mělo být takhle, anebo možná ještě spoustu jinak. Ale jsme to třeba sami. Opera.com. Ano, výborně. Takže toto budete mít v popisku. Vidíte, i tady jo, to vyskočilo. Takže tady pak kmeneme nastáhnout. Vlastně se vám to bude takhle stahovat. Ještě sem. Jo. Bude se vám to stahovat. Já se to pokusím. A zobrazu víc. Prostě se to musím nějak zrušit. No a pak si to normálně nainstalujete. Pak si to nějak nainstalujete vlastně a budete mít nový internet, krásný, rychlý, pěkné. Tady budete mít, jo, a tak dále. Zrušit. Tak, děkuji vám za shlédnutí videa. Ano, děkujeme za shlédnutí tohoto videa. A těším se u dalšího tutoriálu nebo u dalších ukázky her nebo u nějakého let's playe. Takže mějte si pěkně, dejte odběr, like, čus.